zápas, kluci hráli výborně, takže spokojený, třeba to bylo. Do začátku mi to docela padalo, ale toho jsem nechytal, takže si myslím, že dobrý. Tam jsem udělal chybu, kdyby jsem se najel a bohužel jsem nedostal. No, tak první třetina byla taková trošku nemastná, neslaná, no, ale naštěstí do toho jsme přidali a ten zápas vlastně jsme pak kontrolovali do konce. Já si myslím, že jak jsme odskočili na ty 3-0, tak pak už vlastně jsme byli lepším týmem a hráli jsme to. Vyhráli jsme, tak to bylo dobrý. To nevím, to není otázka. Dneska těžký zápas, moc jsem přijel, že nemáme co ztratit. To vypadalo od začátku, díky na nás, hráli aktivně a my jsme si měli problémy. Druhou třetinu jsme nekryžávali kotouče a dostali jsme se těch šancí a ty šance připomínaly. Takže u té druhé třetiny byla naše hra lepší. Třetí třetinu jsme nastoupili tak nějaký 3-4 třídání, tak jsme opět měli takový slabší a nebyli jsme 100% koncentrovaní, ale pak si myslím, že ten závěr zvládli a pak se jsou taky důležitý ostatní. Co bylo? No, tak dneska zase druhá třetina, kde jsme dali 3 góly a kde jsme ji sehráli tak, jak by se představovalo. Chytal dobře, je po zranění, můžeme mu taky jenom kladně.